Tak, kde pak máme toho šneka? Tady. Vůbec nevím, co mě čeká. Možná jsem si to auto měl jako předtím vyzkoušet, ale... To je pro sraby, víte jak. Ani nevím, jestli jsem ho tohleto někdy jel vůbec. Ale to nevadí. Zkoušíme, uvidíme. Tak, máme tady nějaký průser, třeba s nějakýma gumama a tak. Tady koukám na začátku asi ne, Sievers-Dorf, pak Poláci a pak Zlín. Takže to by mohlo být fajn tady. A nevím, jestli si chci dávat Vazgaby. Úplně ne. Jsem si ho srbácky vyzkoušel, no tak... Všichni nemůžou být takový jako já, no. To tady rozbiju ve druhé zatáčce a bude po Šnekovi a bude klid. Trošku poupravím ten pohled. To viděl z toho auta. No, to by asi. No, tak uvidíme. Uvidíme, co z toho bude. Jak to dopadne. Já nechtěl tohle. Ano, moje oblíbená druhá zatáčka, tak doufám, že v ní neskončím. 3, 2, 1, jeď. Pravá 1, 60. Zkoušíme ručku. Levý vracák, neřeš. No, tady se bude muset hodně točit. Kopeček, levá 6, do přes horizont, 50, levá 4, 60, pravá 6, váže přes horizont, 100, pravá 2, zúží, levá 4, krátká, 80, levá 2, pravá 4, dlouhá, utáhne přes horizont, 80, pravá 3, levá 5, kopeček, 100, pravá 4, utáhne do přes horizont, poloviční, 60, levá 4, utáhne, 60, opatrně, pravá 1, neřeš, pravá 3, rozšíří, 70, bacha, pravá 4, levá 1, neřeš, 30, přes horizont, do pravá 4, levá 3, neřeš, 70, přes horizont, rovně, levá 5, pravá 5, krátká, pravá 3, 60, pravá 2, krátká, pravá 3, levá 3, váže přes horizont, klouže, 70, bacha, bacha, pravá 3, dlouhá, utáhne, do, pravá 2, neřeš, levá 5, pravá 6, přes horizont, do, levá 2, 70, levá 3, pravá 4, utáhne, levá 3, pravá 2, pravá 4, 40, pravá 5, do,
přes horizont, pravá 2, 120. Ježíš, jsem trefil nějakou neviditelnou větvičku. Pravá 5, do, přes horizont. Ty vole, jeď. To auto se nechce rozjet. Pravá 2, 120. Pravá 6, utáhne 4, přes horizont, zúží, díra. Levá 3, řízí, přes horizont, pravá 4, řízí, levá 4. Pravá 3, neřeš, 60, bacha. Levý vracák, řízí. Levá 4, pravá 4. Levá 2, otevře, utáhne. Kopeček, pravá 3, dlouhá, utáhne, otevře, 140. Přes horizont, levá 6, pravá 4, utáhne, levá 6. Bacha, levá 1, neřeš, pravá 2, klikaté, 70. Levá 1, utáhne, přes horizont. Pravá 1, řízí, 70. Brzda, přes horizont, do, levá 4, hodně utáhne, do, pravá 2, levá 6, 200. Drž se vlevo, levá 5, skok, pravá 6, drž se uprostřed, 80, pravá 3, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Přes horizont, levá 4, 70. Krátká, pravá 4, bacha, krátká, pravá 3, do, pravá 2, neřeš, levá 5, 60. Levá 2, pravá 2, dlouhá, dokola. Levá 2, neřeš. Ty vole. Teď jsem myslel ještě, že se převrátím na střechu. Pravá 5, levá 3, neřeš, poloviční. Levá 3, přes horizont, 140. Skok, 180. Bacha, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 1. Pravá 1, řízí, most, 40. Velký skok, pravá 1, řízí. Přes horizont. Levá 2, řízí, 80. Levá 3, řízí, pravá 3, řízí. Levá 3, utáhne, 200. Přes horizont, pravá 3, 50. Drž se vlevo, skok, 60. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, do. Pravá 1, neřeš, 60. Levá 4, do, přes horizont, pravá 6, horizont, levá 3, neřeš, poloviční, 80. Pravá 2, řízí, kope. Levá 6, přes horizont, pravá 6, levá 3, řízí, pravá 3, skok. Cíl, dáme to ještě jednou. No, nic moc teda. Ten kopeček mě tam teda vytrestal. Martine, čau čau. A nejsem poslední, přesně tak. To je úspěch. Akorát teda to, musím si
chce nastavit feedback, protože jsem měl v podstatě bez feedbacku. A vím i proč, protože ho mám úplně stažený, protože jsem tady něco zkoušel. Takže já to jenom rychle přenastavím. Zkoušel nový cheaty, ano, přesně tak. Přesně tak, zkoušel jsem nový cheaty a jo, výborně, ještě mám to špatný úhel volantu. Možná proto jsem tolik točil a tak, dobrý. Všechno zpátky. Tak jak má být? Ne, já jsem totiž to zkoušel tady nějaký jiný hry na tom jezdit a potřeboval jsem si to stáhnout, aby se to dalo hrát právě na tom volantu. Takže a zapomněl jsem si to samozřejmě dát zpátky, no. Ne, VRC jsem nehrál, to jsem odinstaloval. Ale to, chtěl jsem si zahrát něco jiného trošku taky to, trošku víc jako na oddech a tak. Zkoušel jsem třeba ten Art of Rally. A to zkoušel jsem to hrát právě na tom. Jakože na volantu, ono tam sice máš jenom ten pohled zvenku. Ale jakoby ta fyzika je skvělá v té hře. A hrál jsem to právě jako jsem se snažil hrát na tom volantu. Takže tak. Louže jo. Jo, to je tato, no. To je nebezpečný. 3, 2, 1. Jeď. Levá 6, dlouhá. Pravý vracák, nezeš. Krás. Dement, prostě schovaný za keřem. Otevírá 180. Levá 6, dlouhá 150. Pravá 6, 80. Bacha, levá 4, 50. Levá 4, nezeš, 50. Pravý vracák, do levý vracák, 50. Ale tady to kloužejí na rovině. Pravá 2, nezeš, 70. Pravá 2, nezeš, 50. Levá 4, nezeš, utáhne 3, 60. Krátká, levá 3, nezeš, 60, pravá 3, utáhne 2, dokola, nezeš, levý vracák, nezeš. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, 80. Já jsem ale nic neudělal. Zatočil úplně samo. Řízení v hajzlu. Drž se vpravo. Bacha. Levá 5. Utáhne. Nezeš. Do. Pravá 6. 80. Krátká. Levá 6. 80. Bacha. Brzda. Pravá 6. Dlouhá. Konec utáhne. Vracák. 80.
4, nezeš, 60. Krátká, pravá 4, 70. Levý vracák, 300. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 6, 120. Bacha, retarder zprava, 140. Pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 5, neřeš, poloviční, levá 6, jo, drž se vpravo. Levá 5, neřeš, hodně dlouhá, 100. Pravá 6, hodně dlouhá. Konec utáhne, 200. Bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 70. Pravá 6, dlouhá. Pravá 6, neřeš, 80. Levá 6, dlouhá, drž se vpravo, bacha, bacha, levá 4, utáhne, 60. Pravá 6, 60. Brzda, levá 6, bacha, klouže, pravá 3, dlouhá, otevírá. Levá 4, 80. Pravá 6, bacha, klouže, pravá 3, levý vracák, 150. Levá 6, dlouhá, utáhne, neřeš, 40, pravá 5, neřeš, 180. Brzda, pravá 5, krátká, levý vracák, neřeš, 80. Pravá 6, dlouhá, 50. Levá 6, 50, opatrně, pravá 3, neřeš, levá 4, 80. Krátká, levá 6, 60, bacha, klouže, pravý vracák, levá 5, neřeš, 50. Pravá 6, 200. Bacha, krátká, levá 5, pravý vracák, levý vracák, 50. Levá 6, do cíle. Za cílem, dobrý. No, ty vole, přežil jsem to. Ale ten vůl na začátku to úplně zkazil. On se tam schová za keř prostě. Lidi jsou fakt nezodpovědní. Koukám, Jack a Johnny to tady zapíchli, jo? Tak aspoň něco. Hele, mám skoro stejný čas jako Matis. Jak penalizaci 10 sekund? Hajzlové. Musím vyměnit mechaniky. Tyhle jsou moc líní.
No, tak Zlín. Ten sice znám, jak svoje boty, ale ne úplně s takovýmhle autem. Takovýhle bez tý. Tři, dva, jedna, jeď. Drž se vpravo. Levá tři, pravá dva, levá čtyři, 80. Levá čtyři, drž se vpravo, 80. Pravá tři, 40, pravá tři. Levá tři, 50. Levá tři, 30. Levá pět, pravá dva, neřeš, 50. Pravá dva, 80, drž se vpravo. Levá dva, pravá dva, 80. Pravá dva, 50. Levá čtyři. Pravá dva, levá mírná, rozšíří, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 70, drž se vlevo. Pravá pět, levá pět, pravá mírná, 60. Drž se vpravo, pravá tři, utáhne, 60. Pravá dva, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30. Pravá šest, levý vracák, pravá pět, 40. Levá mírná, 60. Levá dva. Levá šest, 80. Drž se vpravo. Levá pět, pravá pět, 70. Levá šest, drž se vpravo. Pravá čtyři, na most, 40. Levá tři, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá dva, neřeš, 30. Pravá dva, neřeš, 200. Drž se vpravo. Levá tři, pravá dva, levá čtyři, 80. Levá čtyři, drž se vpravo, 80. Pravá tři, 40, pravá tři. Levá tři, 50. Levá tři, 50. Levá pět, pravá pět, pravá dva, neřeš, 50. Pravá dva, 80, drž se vpravo. Levá dva, pravá dva, 80. Pravá dva, 50. Levá čtyři. Pravá dva, levá mírná, rozšíří, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 80, drž se vlevo. Pravá pět, levá pět, pravá mírná, 80, drž se vpravo.
pravá 3, utáhne 60. Pravá 2, zúží 160. Levá mírná, dlouhá 30, pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40. Levá mírná, 60, levá 2, levá 6, 120. Drž se vpravo, levá 5, pravá 5, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, na most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, neřeš, 200. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80. Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40, pravá 3. Levá 3, 50. Levá 3, 30. Levá 5. Pravá 5, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80. Drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 2, levá mírná, rozšíří 100. Levý vracák 70. Pravý vracák, neřeš, 70. Drž se vlevo, pravá 5, levá 5, pravá mírná, 60. Drž se vpravo, pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30, pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40. To bylo těsný. Levá mírná, 60, levá 2, levá 6, 120. Drž se vpravo, levá 5, pravá 5, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, na most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, neřeš, 80. Cíl, levá 2. Zatím bez SR, no. Ale to je asi taky jediný pozitivum. Bez SR, ale jinak beznadějně nejpomalejší. Tam jsem to teda podělal, že jsem se teďko přetočil na tom mostě a ještě před tím nádražím, že jo, tam jsem to vzal nějak moc. Ani mi nepřišlo, že bych byl až tak blízko, ale si jo. Vzal moc blízko ke kraji a mě to tam tak divně přetočilo, ale nevadí. Snažím hlavně přežít, jo, v tomhletom autě.
Jako já vím, že tam je obrubník, ale nepřišlo mi, že bych to točil až tak jako blízko k němu, ale bohužel asi jo, no. Ale nevadí. Jedeme dál. Jsem bez SRK pořád, takže to je dobrý. To beru vždycky jako úspěch, aspoň takový dílčí. Tři, dva, jedna, jetětě, 50, horizont, levá 6, dlouhá, 120, dokola, pravý vracák, 100. Pravá 5, levá 6, přes horizont, 140, dokola, levý vracák, 80. Horizont 120, pravá 6, levá 5, přes horizont, pravá 4, zúží, levá 5, 60. Horizont, levá 4, krátká, pravá 3, levá 2, horizont. Linie dokola, dlouhá, pravý vracák. Levá 3, pravá 3, utáhne, 1, levá 1, horizont, pravá 3, utáhne, 50, levá 6, utáhne 3, mínus, horizont, brzda, levá 2, mínus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 80, pravý vracák, horizont, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, levý vracák, 60. Levá 2, pravá 3, utáhne, poloviční, zúží. Levá 3, utáhne, dlouhá, 40. Levá 4. Levá 4, utáhne, přes horizont, 50. Horizont, lehká, pravá 5, mínus, 100. Bacha, horizont, brzda, 40, levá 3, utáhne, 50. Pravá 3, utáhne, přes horizont, zúží, dokola, levá 1, 40. Pravá 3, zúží, levá 1. Horizont, pravá 4. Brzda, 40, pravá 2, 50. Levá 1. Dokola, pravá 1, dlouhá, 80. Horizont, pravá 6, utáhne, levá 4. Pravá 6, přes horizont, kope, 100. Horizont, 80, brzda, pravý vracák, 80. Horizont, pravá 6, přes horizont, kope, levá 5, 100, brzda, levý vracák, 140. Dlouhá, pravá 6, přes horizont, kope, 70, horizont, brzda, dlouhá, levá 4, utáhne, 2, 80. Levá 6, utáhne, přes horizont, 60, pravá 4, mínus, do, přes horizont, zúží, do, dlouhá, levá 4, konec utáhne, 2, 40, dokola, dlouhá, pravá 1, utáhne, 60. Horizont, 80, pravá 3, 60. Levá 3, levá 5, do, přes horizont, 50. Levá 3, utáhne, mínus, do, přes horizont, pravá 3, 50, pravý vracák, horizont. Levá 3, utáhne, 40, pravá 3, utáhne, levý vracák, 40. Horizont.
horizont, brzda, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3, utáhne, 40, krátká, pravá 3, 40, levá 3, brzda, pravý vracák, 80, levá 3, utáhne, pravá 1, poloviční, levá 1, pravá 3, 40, dokola, dlouhá, levý vracák, horizont, pravá 2, levá 4, pravá 4, otevírá, horizont, 50, pravá 5, 160, levá 4, utáhne, 50, levá 3, utáhne 2, přes horizont, pravá 1, horizont, 50, poloviční, levá 3, utáhne, pravá 2, levá 1, pravá 1, zúží, 180, dlouhá, dlouhá, levá 3, otevírá, do cíle. Cíl. No, tohle už bylo docela lepší. Já koukám, někdo musel po cestě asi pěkně odpadnout, někde to rozšvihat, protože jsem tam byl někde na 5. místě. Na těch mezičasech, ale bylo to o vteřinky. A poskočil jsem až na druhý, ale ne. No, tak teď doufám, že mi to započítalo ten čas. Jako spadlo to až po tom, co jsem dojel do cíle, tak teoreticky by to tam jako mohlo být, tak uvidíme, no. Jo, to se mi snad nikdy nestalo ještě, že by mi to takhle vyloženě spadlo. Tak co? RZ5. Tak snad to bude dobrý. Máš to tam super, tak dobrý. To by mě zrovna naštvalo, že jsem zajel docela solidní časek na moje poměry a ono by mi to odečetlo, ty. Mají přetížený web. Asi moc jezdců dneska, nebo nevím, asi jak je volno. 1, levá 5. Levá 3, poloviční, pravá 4, krátká, levá 3, pravý vracák, levá 1, dokola, 100, pravá 1, krátká, levá 3, do, pravá 2, drž, levá 2, dokola, pravá 3, utáhne, dlouhá, 70. Levá 2, dlouhá, dokola. Pravá 3, do, krátká, levá 4, pravá 6, 40, pravá 5, 120. Pravá 3, levá 2, 70. Klikaté, do, krátká, pravá 3, 80, pravá 6, levá 4, utáhne, přes horizont, pravá 2, dlouhá, dokola,
levá 4. Pravá 4, utáhne, levá 4, 60. Krátká, pravá 6, levá 5, 50, pravá 5, levá 5, 60. Levá 3. Krátká, pravá 5, 60. Pravá 1, 160. Levá 6, dlouhá. Pravá 6, hodně dlouhá. Konec utáhne, 160. Kopeček, 70. Levá 6, dlouhá. Konec utáhne, do. Pravá 4, utáhne, zúží. Levá 4, utáhne, 80. Krátká, levá 6, pravá 5, hodně dlouhá, otevře, utáhne, levá 3, pravá 3, levá 4, krátká, levá 5, do, krátká, pravá 4, levá 3, pravá 4, zúží, drž, levá 3, dokola, hodně dlouhá. Pravá 4, dlouhá, 50. Levá 4, dlouhá. Pravá 4. Pravá 4, zúží, do. Levá 4. Levá 5, utáhne 3. Pravá 4, utáhne přes horizont, 60. Pravá 4, zúží, do. Levá 3, utáhne. Pravá 5, 180. Pravá 3, 60. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, 3, levá 3. Pravá 6. Levá 4, utáhne, poloviční, 70. Pravá 5, 160. Pravá 4, utáhne přes horizont, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, levá 3. Krátká, pravá 5, pravá 3. Krátká, levá 5. Krátká, levá 3, pravá 3, utáhne dokola, 80. Levá 4, utáhne, zúží, pravá 4, levý vracák, pravá 5, utáhne, poloviční, 100. Pravá 3, utáhne, levá 3. Levá 4, utáhne, pravá 3, dlouhá, dokola. Levá 3. Levá 2. Otevírá 5. Pravá 3. 70. Levá 3. Levá 5. Pravá 3. Dokola 80. Krátká. Levá 4. 160. Levá 3, pravá 3, levá 4, pravá 4, pravá 3, levá 2, dokola, poloviční, 50, pravá 5, krátká, pravá 4, 50, krátká, pravá 5, do, levá 2. Pravá 5, hodně dlouhá, konec utáhne. Pravá 4, zúží, do, krátká, levá 4, 100. Pravá 4, zúží, do, levá 4, levá 3, neřeš, poloviční. Cíl, dáme to ještě.
Protože zase jsem druhý. Jsem se nějak rozjel teď. I Radstara jsem pojel. Neskutečný v takovém autě. No, celkově v pátý, no. Ten začátek byl krušnej, ale teďko ty poslední dvě se mi docela vydařily. Uvidíme, uvidíme. Co bude dál. Upravíme tu karoserii trošku. To nějak vypadá. Jsme tady na Livadia. Která pak to je? Tři, dva, jedna, jeď. Levá 4, 60. Pravá 5, hodně utáhne. Levá mírná, do, levá 5. Pravá 4, 40. Levá 3. Tam tady pravá ten mírná, rozpis do, nebude úplně levá akurátní. Mírná, 40, pravá 3, pravá 5, 40. Levá 4, dlouhá 50. Opatrně, do, levá 5, levá 6, do, pravá 4. Pravá 6, hodně utáhne. Levá 4, 40. Pravá 6, do, levá mírná 60. Pravá 3, pravá 6, dlouhá 50. Levý vracák, 100. Levá 6, 80. Pravá mírná, do, rovně, 140. Pravá 6, levá 5. Pravá 4, 70. Levá 5, pravá 6, zúží, 80. Pravý vracák, 80. Levá mírná, utáhne, do, levá 4, levá 3, 40. Pravá 3, do, pravá 4. Levá 3, dlouhá, 50. Pravá mírná, 120. Pravá 4, do, pravá 4, 100. Levá 3, dlouhá, 300. Opatrně, do, levá 6, 50, levá 4, 80. Levá 4, 40. Pravá 3, do, pravá 4, 80. Pravá 5, zúží, 70. Pravá 5, 40. Levá 4, 100. Pravá 6, dlouhá. Levá mírná, utáhne, levá 5, 50, pravá 5, 180. Levá 6, dlouhá, pravá 6. Levá 5. Pravá mírná, 80. Levá mírná, řízni, 50, pravá 5, 180. Rovně, do, klikaté, levá 4, 40, pravá 6, 70. Levá 5, pravá mírná, 180.
55, 140. Levá 5, 180. Pravá 4, za cílem, dobrý. No, tady to byl blbý teda. Ten rozpis byl spíš trošku jako naopak. Nevěděl pořádně, jestli se můžu do nějaký zatáčky opřít nebo ne. Ale přežil jsem to celkem v lidním čase, takže dobrý. Tak to byl konec druhého legu teda, a co tady máme ve trojice? Gravel, jo, gravel a gravel vet. OK. Takže tady budu muset zvolit nějakou taktiku. Ten svítlem pasy na vetu nechceš, je super, na nějakých dry gumách nebo tak. To klouže jak prase. Teď začne ta pravá zábava, no, tuším nějaký bruser. Ale nebojím se toho. Jak to dopadne? Tři, dva, jedna, jeď. Levá 5, pravá 4, nezeš, vynáší. Bacha, brzda, pravá 2, levá mírná, 50. Přes horizont, klikaté, pravá 4, levá 4. Pravá 5, dlouhá, 80. Levá 4, klame, utáhne, pravá 4, levá 3, 150. Kope. Levá 4, řízni, pravá 6, 100. Kope. Pravá mírná, 60. Levá 4, utáhne, bacha, vynáší, pravá 5, možná. Levá mírná, nezeš, bacha, levá jedna, odboč, za, balíky, zúží, stop, zúží. Most, 60. Levá mírná, pravá 5, rozšíří, přes horizont. Levá mírná, bacha, pravá 4, dlouhá. Levá 6. Levá mírná, opatrně. Teď si dej hodně bacha, opatrně, pravá 5, most, levá 5. Pravá 4, rozšíří, 160. Levá mírná, řízni, kope, pravá mírná, 80, levá 5, nezeš, 70. Levá mírná, pravá 6, rozšíří, 70, levá 4, nezeš, bacha, pravá 4, most. Pravá 5, opatrně, levá mírná, nezeš, 100, levá 5, nezeš, rozšíří, pravá 5, utáhne, 120. A je to v hejzlu. Tyjo, a když se to ani nebyl takový náraz do prčic. No tak nic, no. Smůla. To auto nic nevydrží.
No nic, no, tak jsme teda třetího legu si moc neužili, tak jdeme na čtvrtý. Co tady máme? Liptáko, Stříčkovi, Pike's Peak, jo. Mně přišlo už v rare, že jedu realistic damage, tohle bylo taky takový zlepší. No, bylo to takový jako... Mně jsem jako ty stromy nějak extra jako... Jako jo, trefil jsem tam tu kladu, ale ty trefuju tak nějak jako normálně ani jako... Pokud potom jako nedobruslím do té hromady, tak je to většinou jako v pohodě, jo. A tady mě to vypnulo tak nějak jako... Úplně jednoduše. No nic, no. Vrátit se to nedá. Levá 3, řízí, pravá 6. Pravá 3, řízí, 70. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, bacha bacha. Levá 1, zúží, kope. Pravá 1, přes horizont, 70. Ještě můžu urvat power stage, hele. Drž se vpravo, do, skok. Pravá 4, do, levá 2, neřeš, zúží. Levá 5, přes horizont, levá 2, rozšíří. Levá 4, dlouhá, 120. Pravá mírná, 140. Bacha, bacha, drž se vpravo, pravá 4, drž, retarder zprava, levá 5, 80. Trochu přecenil ty brzdy. Pravá 2, dlouhá, zúží, řízí, levá 3, utáhne, řízí. Pravá 5, 50, pravá 6, 80, opatrně, drž se vpravo, retarder zprava. Jsem debil. Levá 4, zúží, tunel. Pravá 2, zúží, 140. Levý vracák, 100. Levá 5, řízí, brzda, kope. Pravá 5, do, levá 3, zúží, levá 3. Pravá 4, přes horizont, pravá 2, hodně utáhne, řízí, skok, 50. Levá 2. Pravý vracák, rozšíří, levá 1, dlouhá, dokola. Pravá 4, do, přes horizont, 80, levá 4. Přes horizont, do, pravá 5, zúží, levá 5, do, přes horizont, 140. Pravá 1, dlouhá, 150. Přes horizont, levá 2, 180. Kope, 80. Kope, levá 5, 80. Pravá 4, zúží. Levá 3, dlouhá, utáhne 1. Pravá 4, utáhne přes horizont. Pravá 5, hodně utáhne, řízí. Levá 4. Levá 2, zúží, poloviční, venku pozor. Přes horizont, levá 4, řízí, 70. Pravý vracák, kope, 80. Levá 3, zúží, 70. Levá 2, rozšíří, levá 3.
5 do pravá 2, 50. Přes horizont do pravá 5, levá 5, 50. Levá 4, dlouhá. Pravá 2, levá 1. Přes horizont do pravá 1, neřeš, kope. Pravá 4 do přes horizont. Levá 1, do pravá 1. Za cílem, dobrý. No, tady jsem si vybral krásně diváky zase. Ninimo, čau čau, hele no. Katastrofa už nastala, bohužel ve třetím legu, no. Jsem tam přejel na Sherwoodu nějaký klády, tak nějak jako, řekl bych zlehka, ale bohužel mě to vypnulo, no. Předtím se mi docela povedl ten druhý leg na tom asfaltu, tam jsem docela jel pěkně. A pak jsem to samozřejmě hned musel znehodnotit zase. Takže krásný 3 SRK tam ze třetího legu, protože jsem to rozbil hned na první RZ-tě toho legu, takže paráda. Sardian Knight je, jo. Power Stage, to vůbec nevím, co to je. Ale nevadí. Zkusím tam zaútočit i tak. Nic jiného mi nezbývá ostatně. Jedna, jeď. Pravá 5, pravá 6, levá 6, levá 5, levá 6, 250. Pravá 6, 140, levá 6, 140, pravá 6, 140. Skok 60, pravá mírná, 100, levá 6, 120, levá 4, utáhne, skok 140, most, levá mírná, pravá 6, přes horizont 40, pravá 5, pravá 3, hodně utáhne, levý vracák 40, Vele, proč jsem to čekal, že se tady bude nějaký problém. Levá 2, levá 6. Já jsem si splet plyn s brzdou. Chtěl brzdit, místo toho jsem přidal. Pravá 6, dlouhá, most 120. Pravá 5, přes horizont 80, levá 4, pravá mírná. Pravá 3, utáhne. Levá 6, pravá 6, levá 5, řízí 160. Pravá 6, dlouhá, 120, levá 6, dlouhá, přes horizont. Pravá 4, hodně utáhne, přes horizont. Pravá mírná, stíhám počítat, levá 4, řízí, stop. Pravá 6, stop. Pravá 3, a tam jich bylo hodně teďko, no, naposled. Tam jich stálo hodně na tý mezi. Levá 2, přes horizont 120. Levá 6, 60, levá 4, 120. Přes
přes horizont, 40, pravá 6, 180. Pravá mírná, 80, levá 6. Já. Levá 4. Pravá 3. Levá mírná, 180. Levá mírná, 100. Levá mírná, 150. Pravá 6, 250. Přes horizont, levá mírná, 100. Levá mírná, 150. Jo. Levá 5. Pravá 6, 120. Pravý vracák. Přes horizont, 200. Levá mírná, 100. Pravá 4, dlouhá, 160. Přes horizont, 60. Levá 6, uvnitř pozor, 120. Levá 6, 120. Levá 5, do, přes horizont. Cíl, dáme to ještě jednou. Já se rozjebu ještě o tu Fabii, ne? Děkuju, čau čau. No ty vole, fakt že jo, já jsem si asi rozbil auto, tak teď budu asi stát na startovní čáře. Počkej, ona tě zastavila a ty jsi neprojel cílem, jo? Takže jsi dostal jako SR-ko tady na tom, na té fáby. Nebo si aspoň nějak to došoural do toho cíle. Na 14 sekund jsem musel souvat, no tak aspoň, že tak. Já myslel, že ti to vypnulo úplně, to by byl teda dobrý průser. Já už jsem to teda jel teďko tím, že už jsem ve třetím legu udělal SR-ka, tak jsem to teďko jel tak jako trošku víc ostře, jo, že já vždycky, když už takhle to podělám, tak se snažím aspoň někde zabodovat na nějaký RZ-tě nebo tak, víš, ale... Tak teď můžeme zkusit zabodovat na Pikes Peak. 3, 2, 1, jeď. Bůh s tebou, no. Pravá 4, 150. Někde přepadnu přes okraj a bude klid. Pravá 2, poloviční, 70. Krátká, pravá 4, 80, levá 3, utáhne, poloviční, 120, levá 3, utáhne, 100, pravá 2, poloviční, výborně. Poloviční. Pravá 3, utáhne. Levá 3, utáhne. Klikaté. Levá 3, utáhne. Pravá 3, 80. Ostrá brzda. Do, levá 2, utáhne. Vynáší. Pravá 5, dlouhá. Konec, utáhne. Levá 3, utáhne, pravá 3, dlouhá, dokola, utáhne, 70. Levá 3, neřeš, krátká, opatrně, levá 2. Pravá 2, utáhne, dokola, 140. Jo, policajti taky mají Porsche-áka. Levá 1, 70.
3. Pravá 5. Utáhne 150. Pravá 4. Utáhne. Nezeš. Zúží. Levá 4. Ostrá brzda. Levá 1. Pravá 1. Dokola. 80. Že ořízlá webka? Aha, počkej, tak já jsem asi tady si to drbnul do toho, nebo ne? Nikdo nic neřekne, nikomu to nevadí. Že? Proč je moje auto vážně poškozeno? Pravá 1, dokola, 80. Pravá 3, 140. Levá 4, dlouhá, utáhne, otevře, 300. Ostrá brzda, do, levá 1, bacha, na šotolinu. Pravá 4, nezeš, 80. Levá 3, 60. Pravá 6, 80. Levá 2, utáhne, ostrá brzda. Pravý vracák, 70. Pravá 5, 60. Levá 3, nezeš, utáhne, vynáší, 120. Vole, to se nedá řídit tady. Krátká, pravá 4, nezeš, 100. Ostrá brzda, do, pravá 1, poloviční, dokola, 70. Levá 1, dlouhá. Levá 2, dlouhá, dlouhá. Levá 2. Pravá 2, nezeš. Levá 3, utáhne. Pravý vracák, 120. Levá 2, nezeš, utáhne, otevře, vynáší, 120. Krátká, pravá 4, nezeš, 160. Klikaté, 120. Bacha, bacha, ostrá brzda, levý vracák. Auto už odmítá jet rovně. Pravý vracák, klouže, 180. Levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, do, klikaté, ostrá brzda, pravá 1, nezeš. Levá 4, poloviční, 100.
Opatrně, do pravá 3, dlouhá, utáhne 2, vynáší, pravá 1, 70. Nezeš, do levá 1, dlouhá, dokola. Klikaté, pravá 2. Krátká, já už to pojedu jak na výlet. Teď už je to jenom výlet. Krátká, pravá 4, 140. Ostrá brzda, pravý vracák. Jasně, že je to jízda veteránů, nevidíš, teď je to auto z nějakého roku 85, tak co bys chtěl? Klikaté, pravá 3, 70, levá 3, nezeš, zúží, pravá 2, potom na asfalt, 300, drž se vlevo, 100, pravá 2, 70, klikaté, brzda, do, levá 1, dlouhá, utáhne. Pravá 4, dlouhá, 100. Pravá 3, utáhne. Krátká, levá 4, ostrá brzda, levá 2, utáhne. Krátká, levá 5, nevypouštěj, pravá 4, utáhne, poloviční, pravá 5, hodně dlouhá, utáhne 4, 70. Ostrá brzda, do, pravý vracák, levá 4. Levá 4, poloviční, 60. Levá 2, poloviční, 300. Klikaté, 30. Pravá 3, nezeš, pravá 3. Ostrá brzda, do, levý vracák, 100. Levá 3, pravý vracák, dlouhá, 50. No, čtvrtý místo, ale z nějakých 6 lidí, co to jelo a dva dostali SR. Pravá 6, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne, ostrá brzda, do, levý vracák, 60. Pravá 3, utáhne, 150. Pravá 5, utáhne, 160. Ostrá brzda, do, pravý vracák, 180. Levá 5, 120. Ostrá brzda, do, levý vracák, pravá 4, poloviční, 100. Pravý vracák. Levá 4, dlouhá, bacha bacha, utáhne 2, vynáší, 70. Pravá 4, nezeš, 120. Krátká, levá 4, ostrá brzda, levý vracák, 60. Pravá 6, 70, pravý vracák. Levá 3, dlouhá, utáhne, rychlá, 140.
Pravá 4, nezeš, 250. Levá 3, dlouhá, 160. Lene. Levá 4, 100. Levá 6, 100. Bacha, bacha. Pravá 1, 150. Tady na tom písku to vůbec nedrží, vůbec nebrzdí, vůbec nedělá nic. Pravá 6, 180. To je jak na lodi prostě. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, rychlá, 140. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, venku pozor, 150. Ostrá brzda, do, levá 1, dlouhá, do kola, vynáší, 180. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, rychlá, 200. Pravá 3, utáhne, poloviční, 250. Tomuhle říkáte cut, jo? Ostrá brzda. Pravý vracák, 70. Levá 3, 100. Ještě 3 kiláky, já už chci být nahoře. Prosím. Levá 1, neřeš, vynáší. Pravá 3, neřeš, 70. Ostrá brzda, do, levý vracák, neřeš, 80. Pravá 1, utáhne, 100. Pravá 4, neřeš, utáhne, 100. Krátká, levá 4, 150. Pravá 5, neřeš, zúží, 400. Opatrně. Ostrá brzda, do, levá 2, neřeš, vynáší. Krátká, levá 4. Klikaté, 180. Opatrně, ostrá brzda, do, levý vracák, klame, 40. Pravá 6. Levá 5, neřeš, 180. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 140. Ostrá brzda, do, pravý vracák. Levá 3, hodně dlouhá. Tyjo. Konec už, prosím. Utáhne 2. Už to nechci nikdy vidět tohle. Cíl. To je jedno, to už je za cílem. Tam už můžete umřít. No konečně. To bylo peklíčko tohle, to bylo peklíčko. Už mě z toho rozbolela hlava normálně. A furt jsem tady na čtvrtým ze šesti, hele. Někdo to tam zapíchnil úplně, jo, takže furt jako dobrý. Celkově to sice teda moc jako nevypadá, ale... Co nás čeká teď? Už ten power stage.
Sardian Knight. Vůbec nevím, co to je. Ježíš, tam zase zabloudím asi tak šestkrát určitě. Jsou ty odbočky nějaký? Tady prší. A teď nevím, jestli jsem si dal to, jestli jsem si dal správný gumy. A se vůbec bylo tam napsáno, že bude pršet. No nic, no, co už. 3, 2, 1, jeď. Levá 4, utáhne, pravá 3, rozšíří, stop. Levá 3, utáhne. Levá 3, utáhne, rozšíří, 180. Bacha, pravá 3, utáhne, rozšíří, 70. Levá 2, krátká, levá 2, do, pravá 2. Pravá 3, levá 1, 100. Bacha, přes horizont, pravá 2, drž se vpravo, pravá 3, 80. Levý vracák, 200. Bacha, pravá 3, utáhne, 50, levá 3, utáhne. Pravá 2, drž, levá 2, otevře, utáhne, 120. Levá 2, poloviční, 50. Pravá 3, rozšíří, 160. Levá 4, utáhne, pravá 3, rozšíří, 120. Levá 3, utáhne. Levá 3, utáhne, rozšíří, 180. Bacha, pravá 3, rozšíří, 60. Levá 2, krátká, levá 2. Pravá 2, pravá 3, levá 1, 100. Bacha, přes horizont, pravá 2, drž se vpravo, pravá 3, 100. Už jsem to přehnal. Levý vracák, 200. Bacha, pravá 3, utáhne, 40, levá 3, utáhne. Pravá 2, drž, levá 2, otevře, utáhne, 120. Levá 2, 60. Pravá 3, rozšíří, 160. Levá 4, utáhne, pravá 3, rozšíří, 120. Levá 3, utáhne. Levá 3, utáhne, rozšíří, 180.
Bacha. Pravá 3, 80. Levá 2. Krátká, levá 2. Pravá 2, pravá 5, pravá 3. Levá 1, 100. Bacha, přes horizont, pravá 2, drž se vlevo, levá 4, dlouhá, utáhne. Levá 3, utáhne. Za cílem, dobrý. A teď teda do boxu, jo, ještě. Tak. Rovnou do garáže. Mám to za sebou. Mi to furt píše, že moje auto je vážně poškozené, když jede normálně.